Takže jsem tu i s mýma boxerkama. Musíš být vždy ve střelu, i kdyby to mělo znamenat cokoliv. Vždy a vždy. Je ti to jasný? Jestli ne, tak dostaneš. Protože musí nás procvičit a protože dostaneme. Zjistíme. Jako vždy. Že nemůžu nic nám ještě mohla ukázat. Tak teď to znamená ještě jednou. Máme to, rychle se dáme brýle, uděláme čulík, co nejvíc bojujeme. Jistě musíme mít boty, já tyto boty nemám, takže cvičím. Vždy ve střehu. Buď vždy připraven. Dobře, tohle je trošku blbá sranda. Hop! Vždy vystřel. Takže jako zrovna vždycky, jak jsme se učili, nohama. Zkoušej hrát a luč. I kdyby se měly trápit nohy, musíš jít vždy bez střehu. Nebudeme zabitý. Já budu se takhle to dítě. No, no, no. Je, ahoj, a teď by ho napadlo. Ty by ho vzal a učkal bys mi. Co bys si asi dělala? No, především bys si běžel za ně. Jistě, protože dítě. Kdo to měl být dokoliv. Kusok. Co děláš? Ne. Nebuď se, proč ne? Tak jo, už natáčíme 3 minuty a myslím, že je to dost. Oh. Takže já si mám boxerky. Takže já rozpěpu vlasy. Takže já doufám, že se vám toto video líbil a chtěla bych, mám takovou prosbičku, ne prosbičku, nevím, jak se to řekne. Když bude 20 odběrů, 25, zatím 5 vám nechám, 5 odběrů, 5 odběratelů, teda 5 lajků nebo... To je jedno, jestli odběratelů nebo lajku. Tak natočím video speciál. Zatím to nechám pro 5, protože jsem takový ten začátečník. Začala jsem natáčet pondělí, ne, ve středu a už je sobota. Že jsem takový začátečník, takže mě nemůžete takhle jakože vás chápu.
Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a čusák.